dotýku Touča. Hráči museli hrát. Haščák pro něj teď musí až do středního pásma. Tak tohle to byl zákrok na koleno. Ještě Harant tam chce trestat viníka celé situace zlínského Matějíčka. Teď ale se všichni domácí fanoušci rozhodně modlí za svého nejproduktivnějšího hráče Maroše. Ne, tak byl to Haščák. Ano, Haščák. Který se teď zvedá. Vidíme se na celou situaci ještě jednou. No, takovýto zákrok může...